Dobrý den u divoké vody. Jsme v Českých Budějovicích, konkrétně v Českém Vrbném, kam se v polovině září sjeli nejlepší sjezdaři, aby se utkali o tituly mistrů světa. Reprezentanti z 23 zemí se představili na zahajovacím ceremoniálu. Česká republika patří ke světové špičce v tomto sportu. Vrcholná seniorská akce se však do Česka vrátila po dlouhých 19 letech. Na pomyslných stupních vítězů máme v kvalifikaci hned 7 lodí. Vítězství berou devlířky Němcová s Novosadovou. A nejrychlejší je na úvod také obhájce titulu na single kánoji Matěj Vaněk. Krásný den v Českém Vrbném přináší českému sjezdu i krásné výsledky a optimismus do sobotních finálových jízd. Fanoušků je tady spousta a nervy asi před startem byly, i když jsem to nějak dokázal trochu vyřešit, i když na trati teda proběhla chyba, ale i přesto se to povedlo. To, že vyhraje kvalifikační jízdu, je dobrý v tom, že má přímý postup do finále a pak někomu to pomůže v tom finále, že startuje z posledního místa a někomu ne, že tam má stresy předtím, ale mě to pomáhá, protože jsem sám na startu a jedu sám se sebou. Finále z českého pohledu zahajuje včera pátá Klára Vaňková. 24letá sjezdařka z nedalekého Tábora vybojovala světové stříbro už před 3 lety ve francouzském Tregnacu. Od té doby ale na podobný úspěch mezi seniorkami čeká. Mistryně Evropy do 23 let z loňského roku jede na téměř domácí trati fantasticky. Výrazně vylepšuje nejlepší čas Slovinky Steblajové z kvalifikace a ujímá se vedení. Už teď je jasné, že Česko bude mít z první soutěže minimálně stříbro. Klára Vaňková se tak stává mistryní světa. Pro rodinu Vaňkových je to první medaile a zdaleka ne poslední z tohoto šampionátu. Poslední ty 2 roky jsem byla fakt hodně nervózní, ale teď jsem si řekla, že nechci být z toho nervózní a že si to chci hlavně užít tady doma před českýma fanouškama. Před startem jsem byla hodně spokojená, přišla rodina a kamarádi, takže jsem byla trošku nervózní, ale pak to bylo v pohodě. A domácí atmosféra byla boží, akorát teď si ji moc nepamatuju, jak jsem to úplně vnímala na té vodě, to si fakt teď nevybavuju, no. Po kajakářkách jdou do akce singlíři. Největším favoritem je Klářin mladší bratr obhájce zlata Matěj Vaněk. 21letý borec přijde na řadu jako vítěz kvalifikace až jako poslední. Poslední českou nadějí je Matěj Vaněk. Jeho sprintová forma je letos skvělá. Mladík z Tábora jasně vyhrál kvalifikaci. Do finále nastupuje z poslední příčky. Vaněk jede skvěle. Nechybuje a už nad cílem je všem jasné, že český favorit se s tlakem vypořádal na jedničku. Matěj Vaněk navazuje na svou sestru a obhajuje titul mistra světa. Říká se to, že obhajoba titulu je těžší, ale já bych řekl, že to všechno sedlo. Sedlo to, že to mám tady kousek. A jako lehký to nebylo, ale vyšlo to. Tak na tom startu stát tam tak, že jsem vyhrál tu kvalifikaci, je to pro někoho asi těžký, pro mě je to lepší. Já tam potom tam vlastně nemám nikoho ze své kategorie, stojím tam sám a pak jedu prostě svoji jízdu. A to, že občas slyším to, jak někdo jel, někdy je to fajn, že slyším, že to někdo zkazil, ale někdy snažím se to neslyšet, no. Zřejmě poprvé v historii se sourozenci stávají mistry světa ve 2 různých kategoriích. Sledoval jsem sestru, koukal jsem na její jízdu, ale potom na zbytek kajakářek jsem neviděl a to jsem jenom poslouchal, že jdou všechny za ní a pak jsem se radoval u auta. Jsem hodně ráda, že nám to obou vyšlo a že Matěj titul obhájil a já jsem ho získala. V tohle jsme doufali, že Klárča vyhraje na kajaku, já na singlu. A je to skvělý. Nevím, jak to říct. Oslavy budou velký.
Forma Matěje Vaňka je ohromující. Po titulu na singlu zaklekává do deblu společně s Karlem Rašnerem. Ve finále předvádí tato posádka nejlepší výkon ze všech domácích lodí. Rašner s Vaňkem se jako jediní dokážou vklínit mezi trio francouzských lodí. Výsledkem je stříbro za vítěznou dvojicí Combé Monjanel. Já si myslím, že to bylo absolutně nečekaný a vzhledem k té nedomyšlené jízdě to bylo úplně parádní. Si myslím, že trošku nervózní být můžeš z diváků, protože víš, že tu máš babičku, maminku a všechno. Po individuálních závodech se jedou soutěže týmů neboli tříčlenných hlídek. Česká nadvláda z dopoledne se přelévá i do odpoledního programu. Kajakářky Kristina Novosadová, Anna Redková a Klára Vaňková jsou nejrychlejší. Češky v obměněném složení obhajují titul z loňského roku a Klára Vaňková bere už druhé zlato. Bych řekla, že když jsme takhle tři s holkama, tak to napětí tam furt je, ale takový lepší. No tak teď jsem tam trošičku chybovala, tak doufám, že jsem kykyně úplně nezavazela, ale bylo to rychlý a zvládli jsme to na první místo. Zlato ze Sabera obhajuje i trojice singlekanoistů. Z loňské sestavy je v týmu pouze Matěj Vaněk. Spolu s ním pádují Antonín Haleš a junior Jáchym Hanzel. Češi bojují s týmem Francie. Jedou bez chyb a odměnou je jim, stejně jako v případě kajakářek, titul. Tak měl jsem popravdě trošku nahnáno, protože v půlce jsem to ve válci trošku koupil a vytvořila se tam mezera, věděl jsem, že musím dotahovat, ale zároveň jsem tak nějak jako počítal s tou třetí pozicí, že už to dělám dlouho, takže možná bych to měl zkusit jako a jsem rád, že jsem to teda zvládnul nakonec dotáhnout a že to takhle hezky klaplo. Jako je to fakt neskutečný, tahle sezona je opravdu jako skvělá. Jako nemám slov, jako opravdu nejlepší sezona zatím, doufám, že ty příští budou ještě lepší. Poslední medailovou disciplínou je hlídka debelkanoistů a také tady jsou Češi úspěšní. Šestice Karel Rašner, Matěj Vaněk, Radek Němec, Ondřej Veselý a Daniel Suchánek s Ondřejem Rolencem si jede pro bronz. Tím se domácí šampionát uzavírá. Češi dosáhli nejlepšího výsledku v historii, ovládli pořadí národů. V každé z 10 kategorií vybojovala česká loď medaily. Rodina Vaňkových si odváží do tábora 4 zlaté a samotný Matěj Vaněk se ziskem 2 zlatých, 1 stříbra a 1 bronzu stává nejúspěšnějším sportovcem mistrovství. Okay, now we're into the first of the 4 Czech athletes. Klára Vaňková, very experienced, most experienced Czech lady in the competition today. They'll all definitely have practiced a lot on this course. Yeah, home course. Definitely advantage down here. I've had lots and lots of runs. I heard a stat the other day that one of the Czech guys who'd done 1,000 runs prior to this event. Going for a slightly wider line. Putting across well there. Yeah. Oh yeah. That was really nice through there. Super. It's going to be good. And she just keep the boat moving in the right direction through here. So clean. Yeah. Pushing hard. Yeah, that was very, very good so far. What do you reckon, Eddie? I reckon about 47 high. Yeah, good prediction. First place. What a good run. Very good. Excellent. First place and gold medal and world title goes to Klára Vaňková, Czechia.
Pierre from Czech Republic. Now, Matej Vanek, currently world number 3. Let's see if he can. I mean, qualification time was very fast. So. Yeah, let's see if he can bring it home for another Czech gold medal. Outside line. Oh, really nice. That's waves. It's good. The last little tricky bits. Got the boat rotated. Power across the eddy. Oh, that's almost perfect. Yeah, I think it's going to be a good second up on the rest of the competition. A bold prediction, Eddie. Here we go, yes. First place. 1.38 seconds in the lead. Faster than my K1. What a result. To name them. Yeah, I tried to go off helmet colours. No confusion about the winner. No. Matej Vanek from Czech Republic. Brilliant run. Super well done. Yeah. And the second Czech gold of the day. Sadly, he's wearing a K1 men bib, so that probably wouldn't have made the final K1 men, so he can step down. No, I think they got the sponsorship slightly mixed up.